Čau lidi, dneska vás vítá tady Dominik z videa a dneska tu máme Roblox. Dlouho jsme nehráli Roblox skoro v životě, jenom na mým starým. A dneska si tady dáme Squid Game v Robloxu. Pokud se vám videa budou líbit, nezapomeňte určitě nechat like, odběr a my se jdeme vrhnout na Squid Game. Tak jdeme na to. Máme tady Voiting Squid projekt. A je to takový jakože první videjko tady z Robloxu, takže nezapomeňte dávat like a odběr. Už jste jako, jsem si všiml, že už nedáváte moc lajky ani odběry. Hlavně ty odběry, takže prosím. Já už chci mít 20, prosím vás strašně moc lidí. Jakože nechci s tímhle kanálem skončit. Takže jsme tady. Jo, a je to pro slabší povahy. Takže ten, kdo má něco jakože nějakou nemoc, epilepsii a tak se na toto videjko nekoukejte. Může vám to jakože i no můžete kam prostě dostat epileptický záchvat. Takže ten, kdo má nějakou takovou tu nemoc, tak se prosím na to nekoukejte. Děkuji. Jenom vás tak upozorňuji, a kdo má, tak se koukejte. Je to pro vaši život. A my jsme se tady krásně vyfotili. A tady, tak už jsme tady. Jdem tady. Tak. To poprvé na kanále, tak určitě nezapomeňte sledovat. Můj TikTok je Top Strike, takže na ně taky dávajte follow, sledujte mě tam, lajky tam dávajte a my pokračujeme. A možná, jak budu mít 100 odběratelů, možná zkusím dělat svůj vlastní shop. Vím, jak to udělat, možná, ale to byste museli fakt dát jakože hodně. Takže možná, já se ještě rozmyslím. Ale já se nebudu ale určitě tam nahoďte odběr, to jako, to ani nad tím nepřemýšlejte, to prostě pum, nahoďte tam odběr a prostě budete frajeři. Už jsme tady, ve Squid Game, máme sprintit L3, prostě budeme sprintovat tady, budeme muset. Chvilku je to takový bugly, proč, nevím proč. Protože jsem to asi dlouho nehrál, ten Roblox je na tým Xboxu, vidíte. To hraju na Xbox ovladači. Tak jdeme na to. Green light, red light, green light. Tak. Dám si to trošku nahlas. Dobrý. Aha, to je moc nahlas. No, to je jedno. Kejmaj, shishara kamida. Pane. Tak jdeme na to. A už lidi mi se strašně seká. Pojď. Green light. Aj! A vy už víte, proč se na to nemáte koukat? Tak určitě na to nekoukej. Kámo, to... Lidi, to nevím, jestli vydám. Jako určitě to vydám, ale kámo... Je to pro takový ty, který se fakt nebojou. Podívejte. Viděli jste tu krev? Brosky. Ještě ta pesnička, ne? Gaj? Bro, mě zastřelili. Mě zastřelili nebo ne? Aha. To nechápu. A můžeš duchat, tepi. Dobrý, jdem na další hru. Jenom na jinou hru Squid Game. Teď už je to takový jakože lepší, není tam už ta krev, takže se na to už můžete koukat. Tam to bylo takový už odpornější, takový to fakt jakože, takový to propracovanější, že fakt jakože se střílelo. Toto už je takový, to už to hraju, to už je takový ty jakože v chillu, tam už se nezabíjí, tam není krev vidět. Takže na tady toto už se můžete koukat, to už je takový zábavnější. Tady už můžete být kdo chcete. Takže koukneme se, co tu máme všechno. Claim. Takže, a co to je? Outfit crate. To je co, jakože outfit, jakože můžeme, nevím, já to nechápu. No něco jsme si vyzvedli. Nevím co,
Ale to hned zjistíme. Akorát jsem to asi trošku baglo. Že nevím, co mám dělat. A lidi, jsme zpátky. Takže je dobrý. A my asi si můžeme jako vytvořit nějaký outfitek. No tak si vytvoříme, to ty vole. Nedává žádný problém. Já jsem hráč 287. Celkem dobrý. Aha, tak 0,90, no dobrý, to je jedno. Takže tak. Já musím z toho nějak jakože vyjet, aby jsem to... Zase štve strašně. Do prdele už. To já nechci. A to je jedno lidi. Takže tady máme prostě mingle, tady se budou losovat hry, já už to znám. Tak teď si říkáte, ne? Proč to hraješ, když to znáš? Já to hraju kvůli tomu, aby se nenudili, takže jsem hráč 99, jsem za to asi rád. Tak, welcome parenting to Squid Game. Já vám to budu překládat. Vítejte hráči ve Squid Game. Budou tu nějaký challenge. Prosím, a kdo vyhraje tyto hry, dostane peněžitou odměnu. Já vám to přečtu. A budete hádat, jestli je sklo pravý nebo fejkový. Já sušenky, hide and seek, tady nevím, co bude, jump rope, glass a sky squid. Takže, a kdo bude mít dítě? Tam se budou předávat i dítě. Dobrý, já nemám dítě. Dobrý. Vidíte, jak to vypadá? Bro. No jdeme. Tak, vyfotíme se. Tady už to fakt jako není, že by se úplně brutálně zabíjelo. Nebojte, já vás neskemuju. To už je to takový jakože v chillu. Hraju tady s mým bratrem, neboli to byl Martin. Zdravíme. A jdem hrát. Máme tady 1,5 minuty na tom se dostat na konec tady toho hřiště. No, tady toho prostě hřiště. Nechápejte mě jako, že je debil. Stůjme lidi. Ty vole. Bro, už tady nikdo. A tady se ani nemůže zhazovat, takže to je dobrý. To vidíte, tady ani nejde vidět krev, tady prostě spadnete. Pevčilu. Protože tady na ten tým nebylo napsané jako, že epileptický záchvat. What? A to teďka dát, kamo? Bro, nějaká burka mě vzala. Kamo, tak F-ko do chatu tady pro Borku. Já ji tak napíšu ještě k tomu thanks. Bro, ale tak... Počkej, napíšem jim tam. Ten. Prdele. Thanks jsem mi napsal. Chápete mě? No já si tady dokoupím živůdky a vy mi tady, když si to koupím, tak mi můžete dát tady odběr. Díky moc. Než si tady prostě... Aha, tak já si nemůžu koupit. To stojí 250, kámo, tak to je cooked. Jako kámo, jako prohrál jsem, vole, kvůli tomu, že mi to úplně totálně skemlo. No nic, no. Tak, první hra je za náma. Jdem se frnout na druhou hru, což budou sušenky, neboli v překladu Dalgona. Takže to je z první série, má to být třetí, ale nevím. Prostě se tam vylosovalo. Takže teďka budu Dalgona, sušenky, tak snad si vyberu dobrou. A tak jdem se na to vrhnout. Jdem.
jdeme. Tak máme to tady, jsme přichystaní. A já teď půjdu na tady těch 4 a já půjdu do tohoto. Tady tím borcům věřím, tady nějakému Vladim a Kn. Jim věřím, tady to bude super, tady bude kolečko, to si klidně vsadí. Stejně bude kolečko, tak nedá, tak když tady bude, no to je jedno, prostě musí tady být kolečko, něco lehkýho. A je tady, jo, trojuhelník, kámo, tak to je easy. Bro, lidi, tak to je easy. Dalgona. Počkat. Bro, já to nechápu. To chápu. Já to udělám takhle jakože na hackera. Takový hacker. Vidíte hacker? Tak to je teďka úplně sere, kámo. To prděle. Ne, kámo, mě to tam zavazí. To prdele. To je do prdele, kámo. Jsem se prohrál, vole. Zdrhám. Se je zabiju. No nic, bro. Jsem kuket. Teď chci pasnout na nějakou sračku. No kvůli tomu, že jsem idiota, nevím, jak se to ovládá. Kamo. Jdem na další hru. Mám nervy, kámo, úplně brutální, úplně bych něco tady. Hej, chat. Jakože docela mám nervy. Takže nevím, jak to dopadne. Kámo. Lidi, to bude, kámo, musíme to vyhrát, jakože to nejde vůbec. Čekujte to prostě, to je sračka, vole. Ale si už chtěl tam to vyzvednout, kámo. Kámo! Skoro. Hej bro, kámo, to nejde vůbec. Počkáme a já si to chci už koupit. Chci skins. Aha, to se dělá tady. Já jsem fakt. Outfit no to je jedno. Lí, co mi tam padne, kámo? Jaký outfiteček. Je masivní outfiteček. Pojďte jako parádu dobrou. Black outfit, prosím, zůstaň. Jo, máme to. Jdem si dát black outfit. Nice lidi, to je super. Takže si jdem tady. Tak. Dáme dress up. A jdem si dát. Komo, tak to je masivní. Bro, tak teďka tam jsem kamo jako úplně za největšího frajera. Čumte na to. Komo. Bro, jako jsem tam jako dal frajera. Já, kdybyste chtěli nějakou soutěž, tak mi napište do komentů po nějaký video, po nějaký short. A já určitě dám na to nějakou soutěž na něco. Takže jdeme na to. Lidi, to je strašně na nic. Jaj. Musíme to vyhrát. Budeme hráči, lidi. Budeme hráči. Jsme hráči nebo sráči. Určitě nedávajte like a odběr, kámo, na kanál Honzíček a Kilix, kámo. Ten každý jenom pomlouvá, tak mu nedávejte tam, díky. Já jsem 112. Jestli tam bude 112, tak bohužel budu mít dítě na svědomí. Takže no, nevím, no. Uvidíme, prostě jdeme na to, nebudu to okecávat furt. Dobrý glassmaker, já vám to budu zase. Musíte poznat, jaký sklo je pravý nebo fejkový. Picking game mode znamená
losování her. Quit game. Bude nový dítě pro hráče. Extra player. Nevím, jaký už to bylo číslo. Jdeme na to. Kamal jsem tady mega za frajera, jako černý oblečení. Frontman, ne? Takový hráč frontman. Lidi, musíme zase překonat to. Chápete mě? Jdeme na to. Jsme tady. Aha, on tady taky někdo má černý oblečení. Tak. Máme taky někdo chtěl to si jak já. Já se vám ozvu, až budu na konci. Ok, tak až budu na konci. I tuhle hru jsem úspěšně překonal, takže na easy peasy tuhle hru jsem úspěšně překonal. Takže už jsem tady, takže jsem se tady vrhnout na Dalgonu, já nevím, co teďka má být za hru. Nevím, asi Dalgona. A ta Dalgona je strašně těžká, kámo. Se nezdá, ale to je fakt jako hard, kámo. Bro, vezmu někoho na záda. No nic, mám někoho na zádech. Vole, když jsem tam měl Alíšu Lehman, teda co? Ale já ho tam nechci. Teď dáme si nějaký dance, takže se uděláme až u speeda. Takže jdeme. Lidi. To video už má 15 minut, GG. 8 hráčů bylo eliminovaných. Totální částka je $100. Takže dobrý, no. Měrám pro pokračování her. A já vám to když tak budu, jakože... já vám to budu překladat. Hráči hlasovali pro pokračování hry. Hodně štěstí. Já vám to tak jakože budu překládat, chápete mě. Zabij se do prdele. Hej, já zabíjení třeba neumím. Kamo, to je mega hard vždycky. Brosky. Čo ti dělá? Já znám takovou tajnou místnost. Nevím, jestli to je úplně tajný, ale... Tady nerozbreč. Tak. A tak. Lidi, ze mnou už nikdo nemůže, já jsem tady dole. Vidíte to? Bro. Topi! Kam on tam někdo vylezl? Bro, jsem asi cooked. Si začínám už ty pěsti. Proti obraně, chápete mě? Bro, a napište mi do komentu, co jste měli za oběd. Díky. Já jsem měl nějakou máčku z rýží. Já jdu tady na hajzlíky. Jdu na hajzlíky. Ale lidi, všiml jsem si, že mám jenom 152 coinů. Takže nevím, co z tady těch coinů udělám. No, snad mi to přivede k něčemu hezkému. Dobrý, tak já vám to zavřu. 3 hráči byli eliminováni. Totální částka je $140. Já budu opět pro pokračování, protože jsem Thanos. Dobrý lidi, jdeme. Teď co? Teď asi Dalgona. Teď je Dalgona, lidi. Myslíte, že to zvládnu? A dneska může vyjít i speciál fotbalový video. Takže nezapomeň mě sledovat. Aha. Tak on je toto. GG. Tak jak to mám asi udělat? Bro, já jsem v životě na tím takhle jakože nehrál. Tady toto je. Takže nevím jakože, jak to mám co ovládat. No uvidíme, jak se mi to bude dařit. Tak. Já jsem tady.
A lidi stát půjdu na něco dobrýho. Já bych chtěl třeba na takový, tak no, já půjdu na tyto, tak už nejdu. Kámo zase něco, a to je moje, to je moje. Je tak kamen je můj. Hej, to je ta Borka. Ej bro, to je ta holka. Jak jsem mu nosil na těch zádech. Guy. Tak už jdeme. A lidi, jestli se mi to nepodaří, tak si budu muset vajíčko vzít a klepnout si ho o hlavu. Lidi, nevím, jak se to jakože, nevím, no. Musím si ho prostě, jestli tady tu hru nedokážu vyhrát, tak můj trest bude, vezmu si vajíčko a plácnu si ho o hlavu. Ne, já to nechci. No, já jsem to vymyslela, takže to tak bude. Jako nejradši bych to nedělal, jo? Protože to je jakože strašně na nic. What? Borka to prostě lívla, no nic. No takže lidi, to bude můj trest, bohužel to budu muset splnit, nebo jsem kuket. Lidi, já nevím, jak to mám dát, kámo, to tam ani není a jo, dobrý, dal jsem to. Takže to budou můj trest. Takže takový trest může být i na fotbalovém speciálu, takže těšte se. Takže pokračujeme tady ve Squid Game. Takže tady někdo už dělá tady ty gongy, tady mám i doma. Z toho si taky můžeme někdy udělat video. A tak už to tady bude hraje. Výborně. Tak a tuhle hru jsme úspěšně dali, takže pokračujeme. A teďka bude káča, pak bude, já nevím, jak se tomu říká, čegi. Teďka je káča, takže pojď. Musí to dát lidi, jinak já nechci o hlavu, jako vajíčko o hlavu, takže ne prostě. Dali jsme to úspěšně, tak pokračujeme. Ping, pong, ping, pong, ping, pong, ping, pong, ping. Teď je poslední hra. Pojď, kámo, jestli to prohrám, tak jakože 1, 2, 3, 4, 5. Dali jsme to, takže jo, tak jdeme. Ding dong, ding dong, ding dong. A tuhle hru jsme vyhráli úspěšně. A já se vám ozvu u další hry, tak se měj, tak čekej, tak u další hry. Tak lidi, třetí hra je za námi a my tady budeme hlasovat opět pro pokračování. Teďka by měla být hra Hide and Seek, neboli schovávaná, neboli Knife and Keys, což znamená klíče, nebo nože a klíče a nože, nebo nože a klíče, já už nevím, jak to přesně bylo. Takže pokračujeme takhle hezky na Hide and Seek. Tak to. Víte, jako je mi jedno, co mi padne, ale já bych radši modrý, protože modrý je prostě nejlepší. Je to prostě dobrý. Tak už jsme tady. Tak. Snad si nebudu muset klepat to vajce o hlavu, protože jakože... A teď lidi, co budu? Jestli budu červený, tak jsem prohrál. A modrý se... To je dobrý, lidi. Dívejte, lidi, můj pejsek. Dívejte se, takový cute. Takhle spínká. No dobrý, lidi. Tak, já si tam takhle nastavím. Máme to krásně nastavený. A já mám klíč, tady tenhle čtverec. Čtverec se hodí. A stát budu šaman, kámo, tam se aj určí šaman, lidi, to je super. Můj pejsek, vidějí se toho pejska, to se jmenuje Elinka, tak kvůli ní dejte odběr, dík. Pojď, já jsem šaman, já nechci být šaman, já chci být šaman. Já nejsem, Elinka mi tady chrápe do ucha. Slyšíte? To asi neslyšíte, ale to je jedno, to nevadí. Takže to seklí. Bro, jsem modrý. Ksumora, horikara, bojila,
Kokosumora, Ocharagi boila, Kokosumora, Aikaraki boila, Kokosumora, Aikarak boila. Lidi, já se tady schovám, tak mě prostě neprozrazujte. Musím tady vydržet a já se vám ozvu až na konci hry. Jo? Dobře. Jediné, já jsem tuhle hru nedal. Já jsem umřel. Ne, počkej. No. Tak jsem kuch, no. Tak jdeme na to vajíčko, no. Tak potkáme se v koupelně. Lidi, jsem tady v koupelce, tady nade mnou vana. No, a tady je vajíčko. Vidíte, fakt je to vajíčko. A já si ho křupnu takhle o hlavu. Jo, takhle, lidi, fakt musím, ale nechci. Mám si vyslíčit i tričko. A se nebudu vyslíkat. Lidi, tady toto vajíčko skončí na mojí hlavě. Tak jdeme na to. Fakt je to vajíčko, vidíte? A na to jste se určitě těšili. Tak se na to vrátím. Toto vajíčko bude tady. 3, nebo ho dáme tady. Tak tady. Ne tady, na vlasech. Pak si musím umět hlavu. 3, 2, 1. Ne, fuj. A mocný od vajíčka. To prdele. To lidi, to je konec videa, pokud se vám videa budu líbit, nezapomeň určitě zanechávat like a odběr. A měj se hezky a takhle to dopadlo. Měj se hezky a čau. Čau lidi.